všichni, já se zrovna chystám a jdu vlastně dneska na jogu a napadlo mě, že zase natočím týdenní vlog. Takže já už jsem chtěla začít včera a z nějakého důvodu jsem nezačala, což je škoda, protože jsem si včera byla propíchnout tady ucho a udělala jsem si tam takovou tu druhou dírku, kterou jsem vždycky chtěla, ale tak trochu jsem se toho bála. A potom, co jsem si to propíchla, jsem zjistila, že nebyl absolutně důvod, proč se bát, protože jsem to skoro necítila. Ten pocit byl vlastně stejný, nebo jako hodně podobný, jako když si dávám tuhle náušnici tady a netrefím se do té dírky jakoby vzadu, že to nevyjde úplně pořádně, jak má. Ten pocit té bolesti byl tak jako srovnatelný za mě s tím, že jsem to prostě vůbec necítila. Ale jsem ráda, že jsem to udělala, vybrala jsem si tam takhle měsíček a hrozně se mi to líbí. A dneska jdu teda na tu jogu, kterou mi včera teda domluvila Terry zase. Takže jsme si dělali srandu, že je to taková moje manažerka, protože já jsem tam neměla jít, já jsem nebyla pozvaná. Ale jde tam právě Sof a chtěli jsme se jako vidět. A jde tam pak i ta Terry a tak jsem jako říkala, tyjo, škoda, že bych tam jako chtěla jít a Terry jako, že tam zkusí zavolat. Takže tam zavolala a zařídila mi, že tam jdu taky, takže se těším, protože mám jogu ráda a dlouho jsem nebyla sama. Fakt dlouho jsem nebyla, což nevím proč, já jsem měla předtím tu multisportku a chodila jsem na tu jogu do Moon, jak se to jmenovalo. A tam to bylo super a pak jsem jakoby přestala chodit, my jsme chodili jakoby s kamarádkou často a s tou kamarádkou jsme se další dobu neviděli. Ne, že bychom se nebavili, no prostě je naše čas. This has to happen. V každém vlogu. Už je 8.15, musím za 40 minut vyjít, takže musím dělat rychlejš ten make-up a ne si jenom povídat. Já jsem chtěla jít dneska ke kadeřnici, jakože objednat se. Last minute trošku, protože takhle já funguju. A chtěla jsem se objednat, ale nebyl tam na dnešek termín, takže se možná objednám na zítřek. Tam termíny jsou a chtěla bych si prostě zkrátit konečky, protože moje vlasy jsou úplně mrtvý, jakože ty konce jsou totálně, ale totálně mrtvý. Včera jsem viděla záběr natočený ze zadu a říkala jsem si, že už to nemůžu dál prodlužovat a že sice chci dlouhý, ale takhle to vypadá hrozně, takže radši budu mít kratší a zdravější než prostě to, co mám teď, protože to je děsný na to koukat ze zadu. We'll see, co a jak uděláme, ale když tak vás tam taky vezmu právě sebou, protože jsem si říkala, že by bylo fun točit. A proto mě i mrzelo, že jsem nezačala už včera, protože this was taky fun. Proč se to furt otáčí? Já jsem to chtěla mít jakože na téhle straně, protože mám radši, když je ten měsíc v téhle fázi, než jakože naopak. Takže já už jsem ready, vzala jsem si poprvé na sobě a tady tu mikinu, chyba nevím, jak to nazvat, ale je to jakoby mikina z toho Lululemon, taková ta, co byla virální v jednu dobu na TikToku. A já jsem si ji koupila a nikdy jsem ji neměla na sobě, takže dneska jsem si ji vzala. Tady je hrozný světlo, tak vám to jdu ukázat do obýváku a taky to mám prdat trošku. Takhle vypadá můj fit, mám na sobě leggings z Actinu, podprsenku z Actinu a mikinu Lululemons. A brýle asi sundám, já jsem si dávala, jak jsem si dělala ten sleep band, tak vždycky nevidím lupy, co se mi ukazuje, tak jsem si dala, abych jakoby na to viděla pořádně. Ale já moc nevím, jestli jako se najíst nebo ne, protože my tam máme mít ten brunch, ale moje střeva, jakože jsem zhůru 2 hodiny, tak začínají dělat. To stihla nějak brzo, reálně je 8.40, jo, 8.45 a já musím vyjít až 9, takže jsem to stihla za 45 minut. A já si nejsem jistá, jestli mi v tom nebude zima, protože venku je reálně 11 stupňů. Včera bylo 27, já jsem si včera myslela, že omlem z toho, jak bylo dusno. Update není ani těch 11 stupňů, je 8 stupňů, nevím, kde jsem četla ráno, že je 11 stupňů. Dala jsem si na sebe i moji novou sedal mikinu, kterou jsem si vyzvedla včera. Ještě jsem si objednala jednu a tu vám ukážu, až jí budu mít, protože ta ještě nebyla a já jsem si chtěla vyzvednout a nebyla jsem trpělivá na to čekat, až mi to dojde samo. Takže jsem si došla a napsala jsem Nele a vyzvedla jsem si ji a vypadá takhle, je to ta Delulu mikina, Delululand. Když tak si ji dám do plátěnky, asi si vezmu plátěnku k tomu. Já už ten budík musím vyprout. Já to mám prostě automatický budíky, just in case bych nevstala, takže se to opakuje. Ale já nevím, proč vždycky, když točím, tak je to zrovna tenhle budík. Už jsme dostali a dostali jsme balíček rovnou. A koukejte na to, my jsme dostali legíny a tričko a tričko dlouhý rukáv v tomhle. Ježiš, a jo. A já mám šort. You sure? Hi. Stejně poustuješ to. Ty máš šortky? Jo, chceš šortky? Ne. Dobrý, to? Koukejte, jak je to tady úplně hezký. Asi jo, klidně.
Měla tu poslední, ta hezká ta barva. I love it. A to? To jako? A má to nějaké jakože bubly foky? No, to je všechno. Já myslela, že to bude třeba bubly foky, že když budeš prostě stresovat, tak mě. Jsme se zase přišli podívat do Primarku a už tady nakupujeme. Mají to hezký věci celkem. Jsme si se v obě vybrali stejný pyžámko, takže máme matching, má to úplně nádherný kraťásky. To bych chtěla věci na doma, ale my jsme se nevzali košík. To je mega roztomilý. Koukej na to. Já jsem zrovna došla domů, tak jsem si řekla, že vám tady natočím haul toho, co jsem si koupila v Primarku, protože tam měly celkem jako hezký věci a takový hatílko jsem scháněla už další dobu, vzala jsem si to v S-ku, je to takový volnější prostě crop top a přesně jsem to chtěla, že jsem nechtěla takový to upnutý. Pak jsme si se sob obě koupili tady ten setík pyžámka s tím, že já jsem jakoby chtěla jenom ty kraťásky mostly, že jsem nepotřebovala ten top, ale prodávali to dohromady, takže jsem si to koupila, ukážu vám, jak to vypadá. Vlastně ani já sama, protože nevím, jak to vypadá, mě zajímaly jenom ty kraťásky, protože jsem si oblíbila ty modrý a měly tam právě podobný růžový. Takže jsem si koupila tyhle a k tomu je tady ten topík na spaní. Tohle to bylo za 300 něco, jenom 340 korun obojí a na léto úplně super. Pak jsem si tam koupila ještě jedno tričko a to je úplně basic, obyčejný, má takovej jakoby celkem fajn materiál, že to není tenoučký a mám hlad. A je to takový, je to úplně obyčejný, prostě šedý, tmavě šedý tričko a líbilo se mi to, vzala jsem si to taky v S-ku, takže to je Primark haul. A teď vám natočím haul toho, co jsme dostali na tom eventu. Za prvý tady ta taška, já v té tašce teda mám i tu svoji plátěnku, takže tu vyndám a pak vám ukážu, co jsme dostali, kromě toho, co jsem vám, myslím, ukazovala ty legíny, nejsem si jistá, ale dostala jsem tam teda legíny, akorát je mám v M-ku, takže mi jsou takový volný, protože asi už nebyly S-ka, nevím. Já mám hrozný hal, takže mi kručí v tom řeše, protože my jsme tam jako měli jídlo, ale bylo to spíš jako snacky, takže mám pořád. Ale pak to máme tuhle láhev na pití, na vodu, tady mám nějaký smoothie, to si možná dám, než mi dojede to jídlo. A pak tu máme nějaké různé snacky z Rossmanu, co tam vlastně mají. Mně to vypadá dobře. Tak tu máme tady tu věc pod oči, ty masky pod oči, sheet mask, to je s kolagenem, pak je tady Hydro Booster maska, další snack, tohle vypadá taky dobře, cashew a kakao. Pak tu mám tady ty multivitaminové kapsličky, nebo jak to nazvat, jak to dáte do vody a bublá to, mi se to hrozně líbí vždycky a já mám to ráda, takže pardon, jestli slyšíte furt to moje kručení, protože možná to tam ani není slyšet, ale já to slyším. Asi ginger shot, ovocný shot, ale hádám, že k tomu bude zázvor, jo, několik druhů ovoce a zázvor. A jako poslední tu máme tady tu sezamovou tyčinku. Taška je hrozně roztomila. A ještě jsme dostali tu jogamatku, akorát tu už jsem uklidila. A tady máme, myslím, nějakou tu pozvánku na ještě červnový yoga den. Takže se na to moc těším. A dostali jsme i poukaz do Rossmanu. To je hezký. Yes, yoga den v létě bude někdy v červnu. Doufám, že to není v tom termínu, kdy já mám být pryč, ale... No jasně, že 20. června, myslím, že 20. června jsem pryč. Tohle, z celého června prostě v ten termín, kdy já mám být v Itálii, nevadí. Tak se když tak nezúčastním, no. Tak dneska už nemám nějaký žádný plány, takže... Asi úplně nebudu dneska vlogovat a jestli půjdu zítra k té kadeřnici, tak vám zkusím něco natočit. Objednala jsem se nakonec Volt, protože se mi nechtělo nic moc vařit, tak jsem, ježiš, já jsem nějaká přesvícená. Druhou stranu. Tak, objednala jsem se nakonec Volt, protože se mi nechtělo nic moc vařit dneska, takže hlavně jak jsem prostě dorazila, už jsou dvě a už tak mám hlad a nesmírala jsem, tak there is no way. Objednala jsem si poké s Jam Jam.
A mám hrozně ráda tady to kuřecí poke. Doporučuju, takže kdybyste si něco chtěli objednat z Voltu, tak s kódem Sarajant můžete, máte pak slevu vy a tu slovu mám pak taky, když vy ji použijete. Já jsem teď vyšla ze sprchy a koukejte na to, jak ty vlasy jakoby jsou zničený. Takhle je to hrozně vidět, protože vyšla jsem ze sprchy reálně tak 2 minuty 3 zpátky, jenom jsem si takhle odklepala trochu ručníkem ty vlasy a koukejte, oni jsou prostě půlka těch vlasů už je úplně suchá, tím jak je to zničený, tak to hrozně rychle jako schne, že to ani nepřijímá tu vodu, nedrží na tom. Takže oni jsou suchý, no prostě jdu dneska do pár hodin, je 12.20 a já jdu 15.30 na ty vlasy, takže takhle třetí musím vyjít. Takže jsem se sprchovala a jdu se namalovat, teda vysušit si vlasy, pak se namalovat, pak jdu natočit tu spolupráci, obědvat a pak jdu na ty vlasy. Jakože mě se tam tak vůbec jako nechce, Jenny se mi tam vůbec nechce, protože já je nechci zkracovat, ale zároveň tohle je děsný. A mám na sobě to pyžámko, co jsem si kupovala včera se Soft. To Hello Kitty a miluju ty kraťásky, jsou nejvíc roztomilý. Já jsem si teď ohřála tady tortellini, co mám k obědu, tak chvíli počkám, až nebudou tak horký. A vyžehlala jsem si, nebo jako vyfoukala jsem si vlasy. Když se vyfoukám, tak jakoby nevypadají tak špatně, tak nezdravě. Ale pocitově, jo, ani pocitově nejsou tak nezdravý, but like, nevím, jak se to povede, ale většinou jsou takový jakože hezký, tím, jak se tam dávám olíčky a tak, tak prostě vypadají víc shiny, lesklé, tak to jsem chtěla říct. Anyway, už jsem dotočila tady spolupráci, točila jsem tu spolupráci na tady ten fixační sprejík od L'Orealu. No, takže já se jdu teda najíst a potom jdeme na to stříhání. Najednou, když si jdu zrovna ostříhat ty vlasy, tak vypadají zrovna hezky. Jaká je ta pravděpodobnost? To je stejný minulé, když jsem si šla prodloužit a v ten den vypadaly úplně hezky. Jo, a dneska? Dneska jsem si jakože tak hezky vyfoukala. Mám úplně good hair day. A já jedu šmiknout. Ale já vím, že musím jít jako je šmiknout, protože vím, jak vypadají ze zadu. Jo, ta fotka mě úplně pronásleduje. Já jsem viděla to video a byla jsem jako, tohle je poslední kapka, musím jít. Co jsem vám chtěla říct, je, že si nejsem moc jistá, jak jakoby brát ten YouTube, protože já tady tím, jak jako přidávám video nekonzistentně, tak tady nemám takovou tu komunitu, jako mám třeba na Instagramu, kde jako lidi fakt interaktují s těma věcma, zatímco tady na YouTube, když jako něco přidám, tak za prvý to video nemá takový dosah, že jo, což je pohodě, obvykle, když jakoby nepřidávám, ale i když jako mám, tak bych třeba ráda, kdybyste se mnou jako komunikovali o těch věcech třeba v komentech, já vám na to ráda odpovím, ráda se s váma o tom popovídám, můžete se na cokoliv zeptat, ale moc ráda bych prostě měla nějaký jakože bližší vztah, pardon, já mám otevřené okno, ale moc ráda bych prostě ten vztah nějak jakoby mezi náma takhle jakoby prohloubila, nebo já nevím, jak to nazvat. Ty komenty jsou taková zpětná vazba, kterou já jako nedostávám a nevím, jestli jako se něco nelíbí třeba na těch videích, anebo jako líbí, you know, že nevím, já bych prostě hrozně ráda, nebo jako hrozně bych ocenila, kdybych od vás dostávala nějakou zpětnou vazbu, co se třeba těch videí týče, jak se vám líbí třeba střih, intro, co se vám jako líbí víc v tom vlogu, co se vám se líbí míň, co byste ocenili, kdybych jako, o čem byste ocenili, kdybych jako třeba víc mluvila, nebo naopak, co vás nezajímá klidně, I don't know, ale prostě bych byla ráda, kdybyste víc třeba interaktovali se mnou a popovídala si o tom v komentech, ať už jde o cokoliv, ať už jde o to, že vás zajímá, kde. Já, mě většinou všechny tady ty interakce jako chodí na Instagram do zpráv, ale já bych hrozně ráda, kdybyste to jako psali přímo pod to YouTube video, protože pak jakoby ten YouTube to shodnocuje tak, že ty lidi s tím jako interaktují víc, tím pádem to nabízí víc lidem, zatímco vy, když jakoby mi to jenom screenete třeba a pošlete na Instagram, tak to video úplně nemá ten dosah, co bych chtěla, ale prostě co má víc. A je šílený, možná netočím něco zajímavého, nebo já nevím, ale přijde mi, že jakoby točím tak nějak věci, co točí i lidi, co já sleduju ráda, takže se snažím, aby i můj content vypadal tak, jak já to mám ráda. Já prostě nechci točit nic, v čem se nebudu cítit přirozeně a tenhle typ videí, co já natáčím, tak se v nich cítím přirozeně, občas se ráda jako natáčím i venku, točím občas i, se snažím jako mluvit už venku víc, ale mám ráda, když ty záběry z venku jsou víc takový estetik a dám k tomu tu hudbu a mezi tím jako třeba říkám, co mám v plánu nebo co dělám a nevím. No prostě mi dejte vědět, co se vám líbí, co se vám nelíbí. No, takže tak, kolik je?
14, 12, mám ještě skoro hoďku, co mám dělat? Já jsem takový ten typ člověka, co jako když má v nějaký konkrétní čas něco, tak předtím prostě není schopný nic dělat a já teď třeba budu hodinu tak sedět a čekat, až budu moct vyrazit. Už tam skoro budu, je to na Českomoravský, mě to vlastně doporučovala Terka z Universal Music, takže jsem na to zvědavá, jsem z toho úplně taková, ne nervózní, ale prostě se mi nechce. Já už jdu od Blásku, tady je celkem jakoby na nic světlo, tak to není moc vidět a ukážu vám to líp asi doma. Takže já už jsem nějakou dobu doma, takhle vypadají moje Blásky, já jsem s tím celkem dost spokojená, protože původně jsem chtěla buď jenom konečky, anebo jsem chtěla fakt jako kratší až pocať, jenže toho jsem se celkem bála, protože to jsem udělala 2 roky zpátky a pak jsem toho litovala, takže tentokrát jsem do toho nešla. Ale zároveň jenom konečky vzít jako nemohla, kdybych jí řekla třeba centimetr, protože to byla blbost, když jako moje vlasy vzadu měly tak 10 cm slabých vlásků a vypadalo to jako chlupy prostě. You can't even tell, jak je mám dlouhý, protože jak byly slabý, já jsem dám fotku, tak ani jste jakoby nemohli poznat, že jsou ty vlasy takhle dlouhý, protože jsem měla takhle slabý a vypadalo to hrozně, takže jsem si je nechala ostříhat, tady ty přední vlásky jsem si nechala takhle trochu šmiknout a do toho jsem si je vlastně obarvila na moji přirozenou barvu, protože ta barva, co mám od kořínku, tak jsem si to na to nechala obarvit, protože moje vlasy odsaď dolů byly úplně jakože světlejší. Měla jsem takový přirozený ombre. Ona mi vlastně říkala, že z toho tepla, jak je pořád žehlím, takže ty vlasy jakoby začínají trochu jak kdyby zrzavět. Jakože na sluníčku moje vlasy byly fakt jako do červena. Tady byly tmavě hnědý, až skoro černý, pak se to zesvětlovalo. Až tady byly fakt jako úplně mega světlý, ale bylo tak jakože zničený světlý a ne jako nějaký hezký, nevím, hezká barva. Za mě to bylo takhle poprvé, kdy jsem byla tady u kadeřnice asi, protože normálně jsem chodila buď v Makedonii, vlastně k známý, anebo jsem si je stříhala sama a třeba od 2020 jsem si je stříhala jenom sama. No takže tak a pak jsem skočila ještě do Bily cestou a jdu vám, chcete ukázat hall, jakože vy mi neodpovíte, ale já vám ho ukážu. Pardon, jestli jsou slyšet auta zvenku, ale je tady vedro celkem a já to nechci zavírat. Takže hall time. Koupila jsem si tam tyhle chipsy. A jsou to takový ty rýžový chipsy, který jsem měla ráda, když jsem měla ED. A od té doby jsem je vůbec nejedla, protože jsem mě, ne že mě triggerovaly, ale prostě mi připomínaly to období, tak jsem se jim jako vyhýbala, ale dneska jsem na to dostala chuť, takže jsem si je vzala v zastavě. Potom tohle je už možná to rozbalený, to moje, protože jsem si teď chtěla udělat rovnou večeři, ale koupila jsem si i 2 další, protože byly ve slevě. Tady ten humus byly, to není že 10 z 10, to je 20 z 10, protože tady ten, jo, s bazalkou a citrónem, ty další mi tolik nechutnají. A celkově jakože já humus s ním, mám ho ráda, ale tenhle, já to normálně můžu sníst celý najednou tady to. Pak jsem si koupila tady ten čokoládový muffin na ráno, protože jsem měla chuť na muffin. Papriku, avokádo, to jsem koukala a na to jsem zapomněla. Koukala jsem dneska na vlog Valentiny a jedla tam chleba s avokádem a s pestem a s vajíčkem, ale to pesto jsem nekoupala, tak doufám, že mám doma nějaký. Okurku, Actimel, protože mě máma donutila si koupit Actimel, protože to vypadá, že mám celkem jako slabou imunitu v poslední době. Máma prostě věří, že ten Actimel hrozně pomáhá bráchovi, protože brácha není skoro nikdy nemocný a pije Actimel třeba celý život každý ráno. Potom, poprvé jsem si vzala tady ty baby karotky, jo. Já normálně jim prostě tu velkou mrkev, ale občas mám chuť během dne prostě jenom snackovat tady ty baby carrots, že nechci prostě loupat celou tu mrkev. A ta je taková, tyhle jsou takový sladší, mi přijde. Nevím, čím to je, ale to prostě sladší. A pak tu mám sumpu. Ta byla ve slavě. Jdu si udělat to jídlo. Chtěla jsem si dát jenom snacks. Toto s tímto. Ale je 7 hodin, takže bych si měla, já jsem, jak jsem se podívala na tu ruku, ne. Ty hodinky jsou naposledy, protože jsem je sundovala, jak jsem se podívala. Ale je 7 hodin, já jsem koukala předtím, je 7 a už bych si měla udělat spíš večeři, než snackovat. I'm kidding. Já na to mám fakt chuť. Víte co, beru zpátky. Ty klasický mrkve mi chutnají nejvíc. Takový slizký trošku.
Dobré ráno, guys, dneska je další den, je pátek a dneska vychází Růža pre revestu, na to se hrozně moc těším. A jinak dneska je můj plán, nemám žádný plán, já jsem pár dní zpátky psala kamarádce, se nechci jít ven, ale nějak mi neodepsala. Takže tam nejdem, potom jsem vlastně odepisovala na podepsání smlouvy na další rok tohle bytu. A jestli můžu vlastně zajít dneska podepsat tu smlouvu, nebo jakože ten dodatek, nebo jak se tomu říká, k té smlouvě. Zatím mi nikdo neodepsal, takže taky nevím, jestli tam půjdu, takže jsem si řekla, že aspoň využiju ten den, kdy vlastně nemám nic moc jako extra plánu a uklidím byt, protože tu mám celkem prdel, dost, na mě. It is a lot. Chci vyzvednout balíček a jdu v pyžamu, ale co už, jakoby holčiny na Pinterestu to nosím ven, tyhle ty kalhoty. Tak je sice fajn, balíček mám a je to něco z Amazonu, co jsem si objednala, takže vám to ukážu. Jdeme si otevřít ten balíček, co jsem si objednala 2 dny zpátky, myslím, že jsem vám o tom neříkala, ale na TikToku mi skočilo takový video a byl to takový stativ na mobil, který byl přes jakoby MagSafe a přenosník, že fakt malý, vypadá to jak taková ta peněženka od Apple, akorát je to prostě takový mini stativ. Tak. Je to od značky Moft, vypadá to takhle. Není to spolupráce, jo, I wish. Já jsem to fakt viděla na TikToku a byla jsem influencla. Tady to vlastně píšou, jak to funguje a jak jde nastavit ten mobil. Objednala jsem si to v černé barvě, protože ta bílá, vím, že se mi hrozně zašpiní, já jsem si takhle jednou objednala powerbanku bílou a ta powerbanka není použitelná, protože je pak úplně nechutně špinavá. Ale vypadá to basically takhle, akorát to nejde použít na tenhle můj obal, protože mám nalepený ten How do you call it, Octobody. Tak tam mám naopak to Octobody, takže by to na to nešlo použít, ale normálně na MagSafe obaly by to mělo jít. Takže funguje to tak, že si vezmete normálně mobil, tuhle věc, takhle to tam dáte. Works like this. A pak máme nahoře toto. Tam si dám mobil. Takže ten stativ vypadá nějak takhle. Ono by to mělo jít dát jakoby i na stranu, že jo, ten mobil. Počkejte, já to zkusím udělat. Jo. Hrozně super na to, jestli děláte content, tak za mě je to super takhle na cestování, protože se člověk prostě může natáčet sám a nemusí hledat všude místo, kam jakoby si opřít ten mobil. Podle mě by se tohle hrozně hodilo Kimli, protože ona hodně natáčí takhle na veřejnosti. Zatímco já to jakoby nedělám tolik, ale jakoby snažím se, takže právě proto jsem chtěla tohle, abych měla jako kam položit ten mobil. Mělo by to jít naklonit o 45 stupňů. Like so. Třeba taková důvěra v to, jo. Takhle to vypadá, jo. No, takže změna plánu, jak jsem říkala, že mi ta kamarádka neodepsala, tak a teď už mi odepsala a jdeme teda ven nakonec, jdem si udělat piknik na Petřině, takže uklízení počká do zítřka. Já už jsem ready, tak vám udělám takhle menší fitček, mám na sobě tady to tričko, co jsem si koupila v tom Remarku, pak mám tyhle džíny nebo jako kalhoty z Bershky a dala jsem si brýle a nevím, jestli se mi to s nima líbí. Já už jsem na srazu. Já jsem tu klasicky první. I když to má René třeba 5 minut od baráku. Grr. A co tam jako máte plánu dělat? Hele, ten první den tam nemáme vlastně žádný plán. To dorazíme někdy kolem a večer si máme to jenom na hotelu, ale nemáme to takový to společný. Mm. To jsem se v životě nejvíc naučila. Asi nedokážu říct jejího člověka, protože mě třeba jako hodně se naučila ve vztazích. Vlastně jakože asi nejvíc jsem se naučila ze vztahu. To já mám většinou potom. Potom, když mám breakdown, tak se toho naučím nejvíc. Počkej, breakdown nebo breakup? Breakdown, tak protože breakup jsem měla jeden, že? Ale jakože po každém, co nevíde nějaký můj situationship, tak já z toho mám úplně self-helper. Jaká je tvá největší neřest? Co znamená neřest? No něco, co jako... Taková ta guilty pleasure asi podle mě. A nebo tam jako byl ten fakt, jakoby, já jsem si říkala jako reálně, jestli se mu nestalo jako to. No, teď jsem se. Až mi jsem prostě zdatná. No. Ne. Teď tam jít. Tady.
Já už jsem si udělala oběd, takže už oběd vám a u toho takhle koukám na růži pro nevestu, protože včera vyšel nový díl. Dostala jsem celkem chuť na edamame a naštěstí jsem si to pár dní zpátky koupila. Takže si to jdu udělat. Koukala jsem na TikToku na nějaké recepty, nějaké ty věci nemám, ale zkusím si je tak nějak udělat z toho, co já mám doma a nemusí to být. Jakoby reálně se to dá jíst jenom se solí, to je taky úplně výborný, ale já jsem měla posledně v jedné restauraci, sushi restauraci, úplně výborný edamame a chtěla bych si dělat něco podobného, ale again nemám nějaký ten chili dry oil nebo něco, nevím, ale tohle mám na hlavě, protože nevím, co jsme se má. Takže nakrájela jsem si tady česnek, teď si vařím vodu na to edamame, který tam pak dám na 3-4 minutky asi. A po těch 3-4 minutkách to vlastně vložím sem. Nejdřív tam dám teda česnek, olivový olej, trochu sojové té omáčky a tady ty chili flakes. A to trochu osmažím a pak tam dám to edamame. A uvidíme, co z toho vznikne. Teď si dodá další ginger shot, asi a tady tenhle týden. Zatím to vypadá úplně výborně a voní to ještě líp, takže jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Nedala jsem to úplně do steak misky, jo, ale koukejte, jak to vypadá. To je taková mňamka. A já jsem klasicky zapomněla natočit outro, takže se hlásím aspoň takhle z budoucnosti a loučím se s váma, doufám, že se vám video líbilo, budu moc ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu a vidíme se u příštího videa. Mezitím mě můžete sledovat na Instagramu a na TikToku, kde jsem jako Sarah Jand. Mějte se hezky a ahoj!